Nazdar lidi, tady Righteous Check Player a vítám vás u dalšího Let's Play. A aby ván. No tak já no. A je tu se mnou i Abivan, jak můžete slyšet, a jsme tu u hry úplně hustá hra, Starsky a Hač. Jo, tak teď se do toho dáme story mod. Tohle. Ne, fakt, či enter. Tak jo, epizody 1. Tak jo. Mám tohle přeskočíme. No tak jo, no. No, blá, blá, to není tak důležitý. Ne, no, vůbec. Ne, prostě jenom ho musíme zabít, to je. No jo. Welcome to Bay City, ho, hustý. Tak jo. Tak, aby vám střílí a já jezdím. Jo, hele, pejsek. Je, to nemáš zabít. Já jsem přijel pejska, ne. A oh, střílej. Hej, zpomalej čas. Oh. Hmm. Avon to nějak se Avon se zbugnul. Tak ano, já ho nebudu bugovat. Jsem bugl sám. Ano, připomínáme, že tato hra jako se skoro nebuguje. Ne, to je nejnovější hra na světě. To má grafiku jak Battlefield. Ne, ještě lepší. Oh yeah. Poněj. Zase se sama zbugnul. Ježiš. A já si chci střílet do lidí, teda. Hej, vám se po nich nejde střílet. Ježiš, to je plnej ziga. Dělej ziga. A jedem. A buch, buch, buch. Hmm. Hele, starek. Slovíček. A. Ah. City Hall. Že by to byla učitelka. Hmm. Holy shit. Hmm, kill the notch, cože? Já nechci, aby zabil noče. Ne, nezabíjej noče, v tom autě je noče. Jinak asi možná neslyšíte zvuk, to je jenom nás teda. Což je možná trošku error, ale to nevadí, hlavní jsme my přece, že? Jo, a teď sakra stopáme. Tohle už jsme se dostali na kola. Hej, tam není žádná babka v té trafice. Hmm. Oh yeah. Watch out. Coming through. Hmm. Tak jo. Tak nebo jdem. Možná, že bychom mohli říkat ty slova za ty... Jo no. Za ty, že jo? Za ty bitches. Jo. Ne. Jsme přeskočili. Hmm. Vidíš, že můj skill. Ano. Rajče tu v parkour skill. Jo. Ano, parkour skill na nule. Čorkneme. Kartička! Kartička, Huggy Bear, oh shit. Tady by měla být pistol. Tak ne, no. Vedle. Hezky jsme jim tam zničili restauraci. Ano, připomínám vám, že jsme policie. Já, no. že nejsme nějaký gangstři, jo. Jo, a honíme nějaký gádžu. V Amíte. V Amí... Ne, počkej, jak se to jmenuje ten stát? Jo, Amíčina. No tak prostě v tom hustém státě drifting, je prostě Starsky a Hač hustý, jo. Nebo Bejla. Hitting civilian! No, sakra, to nechci přetíst. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Střela pak do té hvězdičky. Hustá hvězdička. Střel... Tak. Watch out! Coming through! Jo. Oh. Oh. No tak, jo! Oh. Podařilo se. Taková náhoda. Počkej, nestříhej do něj, jak chci klíček zčorknout. Hele. Woohoo! Sakra. Tady měl být klíček, jo. Ne, tady neměl být klíček. Klíček je až, čekej, on je tudy. Mm-hmm. Tady dole je taková hustá mapička. Tak tady to vidíš. Mapička. Tady... Hele, hustý kolečka. Že bych se do něj strefil. Jo, hua, hua. Vidíš to zatáčení? To je prostě hustý driftování. mně přijde, že jezdíme dokola. Čekaj, ještě ho nezabíjí. A ještě, tak až mě bude hulit. Tak jo. Až mě bude hulit, ještě nehulí. Uhuhu, shit. Shit.
OK, jedem. Jeď, jeď. Tak, klíček je tamhle. That's... Jo. Aha, hele. Stré, vidíte, ne? Takhle poznáte, že jsme policie. Když si občas trefíme do houkačky. Jo, občas čerkneme vaše klíče. Hej, tam jeď, tam jeď dopředu. Ne, ne, ale tam je kartička, chápeš? Vidíš tam tu kartičku? Jej, další houkačka. Vidíš, kartička. Ještě by se hodilo splnit ten secondary objective. Oh yeah. Jo, teďka tady nějaký gadžovin, jakože jsme dobrý. Ne, do toho to samozřejmě neslyšíte. Jo, no. A jedeme opět do kola. Protože jsme na Abivanovým kompu. Které je nejlepší na světě. Oh yeah. Dobře, tohle je můj druhý počítač, ale který je sice starší, ale tohle jde na něm mnohem líp. Ale byl dokonce v technickém muzeu. A je z roku 2003. Fakt? No, jasně, to je ještě dobrý. Oh shit. Co on přijel? Tenhle notebook se bude předávat z generace na generaci. Tak určitě. No tak určitě, no. Ale tak Windows ještě, XP tak Professional. Ještě jednou. Bys... Tak teď se netrefíš. Tak určitě, no. Tak jo, tak jeď. Já nejedu, ty jedeš. Já ne, já. Kde jít, co jsem dělal ty šlapky na ulici? Narci! Hele, poslední život. Počkej, teď si musím do něj krutě střelit, jako. Jo, hele, aha, já myslím, že... A zrovna se mu rozletěli kola. Hmm. Takže toto je konec prvního dílu. Doufám, že jste si to užili. Takže zba...